Jdeme se, dámy a pánové, podívat na první zónu Evokeru Forbidden Reach, která už by teda měla být tady aktivní, doufám. Jak vidíte, tak mám 58 level Evokera, který zatím nemá zónu, tak doufám, že opravdu mi to podle toho Forbidden Reach nikam jinam, takže se podíváme rovnou na to, jak to bude vypadat. Já teď jenom ještě nevím, jestli už tam bude už hudba nebo ne, já ji tady prostě radši zapnu a tady si ji radši vypnu, kdyby náhodou. Ale nevěřím tomu, že už tam bude, jako teď tam samozřejmě je z Shadowlandu, ale uvidíme. Jdeme tedy na to a podíváme se na Forbidden Reach, první zónu Evokeru. A budeme to testovat, budeme reportovat bugy a všechno. A to jsem teda už ve Forbidden Reach a začínáme někde tady. Awaken, Draktyr. The Draktyr before you is unresponsive, frozen in place by some unknown magic. Jo, takže jsem prostě tady je prostě frozen, tady jsou všichni tak nějak frozen a prostě tady budu awakenovat všechny ostatní Draktyry. Jop, takže jdu na to. Mám tady 4 základní ability a to Living Flame. Jo, to je, jo jasný, to se buď vyhýluju nebo dám ten, potom mám tady Blue Strike, Wing Buffet a Tail Strike, jasně, a teď dostanu Disintegrate, když tady splním ten quest. Radši ho tam nahlásím, protože to je takový bug prostě. Aha, co mám tady dělat? Jo, takhle, já ho mám disintegrovat. Jop. Posilovka, už to vypadá dost popiči. No to je ten nový drak. Miki, napiš mi, když tak. Něco mě napadlo. We must find our way. Okay. Jo, a jinak tady můžete za toho Draktyra teda glidit normálně. Jak můžete vidět, dokonce vám to i řekne ta hra, že můžete glidit. Tak teda breaking free, contain them, jo, takže oni se mě budou snažit teda jakoby dát do pryč, jasný, to je, protože to jsou vlastně, že jo, tohle, co teď tady mám, tak jsou výtvory Deathwinga. Tady už tady máme nějaký tety, jo, takže to jdeme dát tady disintegrovat hromadu těch Draktyrů. Aha. Oh my head, we need to be a fearings, dobře, takže dáme tady, máme tady disintegrit jako novou tu, a tady budeme dostat na nějaký gear, koukám, že teď mám na sobě jenom nějaký úplně low Shadowlands gear, no v fuzovkách Shadowlands gear, s tím, že jak můžete vidět, tak mám, jo, když jsem takhle Draktyr, tak vlastně mám ten svůj armor, to bych si teď nějak musel dát do té human formy, kterou asi zatím nebudu mít. Jo, jdu si tady teď vzít teda nějaký webky, varscaly a nějaký rations, tady nějaký jídlo. Ne, jako je toho víc kohokoliv, hele, tady už máme rovnou nějaký ten, rovnou nějakou věc. A kam s tím? Jo, hele, to dáme takhle sem, do Crystal Focus. A tady se mi tady asi něco zobrazí a nějaká Mysterious Vent. Takže tady máme už na začátku prostě nějaký ty, nějaký vantky. Budu teď mít nějakou Blue Magic navíc, jo, to znamená, že mi to dá prostě nějaký Arcane Damage, takže se koukám, že jsem prostě tady ve Forbidden Reach. Ale nejsou tam zatím žádný ty cinematiky a tak podobně, no, ale tak to vůbec nevadí, si myslím. Jo, a mám zabít tyhle ty, OK. Tak já jen ukážu, jak teď bude fungovat teda ten Draktyr. Nebuď teda tady máte ten Living Flame, který teda jak healuje, dělá obojí, nebo takhle můžete si odhodit to týpečka, nebo takhle ještě víc odhodit. Mně přijde, že ten Draktyr má obecně to hrozně moc CCček, i když jsem to zkoušel předtím. Jo, tady máme teda nějaký stack webek, takže to berem. A tady už teda máme nějaký úplně už splestivělý jídlo, zajímavé. Takže už se asi nenajíme. Tak takhle budu skákat dopředu, je to rychlejší než normální chůze, gratuluju. No zkontrolujeme kdyby Blue Dragonfly Magic, jo takhle, takže tady prostě nás brání teda modrá letka. S tím, že samozřejmě ty Draktyrové byly vytvořeny Deathwingem a oni asi tím, že byli tady zmražení v čase, tak oni jakoby úplně netučí, co se mezi tím z Neltariona neboli z Deathwinga stalo. Koukám, že mi to tady dává i transmogy. Dressing room úplně nefunguje tak, jak má, OK. Dressing room. Portraits, Draktyr is specialism šmol. A jo, tady máme ještě nějaký work in progress věci, ale uvidíme aspoň nějakou. Skrikom z Cindra Trash, jo takhle. Can you bring down this barrier? Jo, takže oni tady se prostě zbudili ty Draktyrové asi tak jak všichni. To tak vypadá. Protože vlastně Draktyrové jsou válečníci vytvoření Deathwingem proti Primalistům. No Deathwingem v té době ještě Neltarionem, kdy ještě Deathwing nebyl úplně šílený.
Jo. No a tady jsou teda nějaký jako jo. Koukám, že tady prostě modrá letka se snaží zničit. Tak, letím dolů. Jasný, takhle tady. Press jump while falling to glide, jasný, tady nám to prostě říká, hej, týpečku. Týpečku prostě nauč se glidit a tady nám to říká nauč se healovat. Je fajn, že nám to takhle ukáže jako všechny možnosti asi té klasy, že tady máte prostě ten living flame, který může fungovat jak jako DPS, tak může fungovat jenom i jako heal. A přijde mi divný, že jako že ty poskoky prostě a to lítání je rychlejší než, než jako samotná chůze, to takhle u Demon Huntera není, ne? Nebo jo? Fakt teď nevím asi. Tak to bychom měli a teď tamhle máme nějaký problémy, tak se tam jdeme podívat. The Dragon's Calling, jo dobrý, takže tady se nám řekně snaží ta modrá letka zabránit. Nevadí. Tak prostě jdeme a jdeme tady zabít tohle cápečka. He claims to serve Maligos, that name is familiar. No, oni vlastně nevědí, že Maligos, no oni vlastně, podle mě jako Demontři, oni byli dokonce asi evidentně několik tisíc let, možná desítky tisíc let zavření, takže vůbec netuší, co se děje, jaké je momentálně stav dražších aspektů a tak. By mě potom zajímalo, jak teda bude obecně celá ta jejich lore vypadat, no zatím teda víme málo, protože samozřejmě tam nejsou kacíny, není tam žádná úvodní screen, není tam žádný úvodní cinematika se k ním. Tak, tady máme teda tohle Lapisagose. Tak budeme prostě zničit. Dezintegruj se prostě. Jujky. Pryč z toho jeho to. Pryč z toho jeho bretu. Doufám, že tamhle ten tápeček úplně nedostal hrozný kotel. Tak, dezintegruju. Hej, já se přitom můžu hejbat při tom dezintegrování? Ne, nemůžu, dobrý, jak se mi to jenom zdálo. Už jsem si myslel. Pohoda? You are out of time, jo, takže nám to tady jakoby celý zbortil? Ne, dobrý, jdeme ven. Tak, jdeme ven z naší tady volty a... Jo, tady to jsou jejich training grounds teda. Že už to je komplet tady zarostlý a asi teda museli spát hodně dlouho. Je, achievement progress, výborně. A tady se naučím teda Fire Breath, jo, to je ta první channelovací věc, no první channelovací, no vlastně druhá. A taková ta, že tady to jenom channelujete ten Disintegrate a tady ten Fire Breath je vlastně, že prostě takhle to držíte. Něco tady takhle ukážeme, ale koukám, že tady ten jako v úzovkách tutoriál vás tady všechno naučí. Já teď jsem použil ten trojkovej a mám zase 30 sekund cooldown, já jsem teď tady všechno takhle dám dopryč. Use infusers, tady jsou někde nějaký infusery, jo takhle, tady když tady ten infuser teď použiju, tak se mi to resetne, jasný. A když to takhle podržím chvilku, ne dobrý. Jo to musím tady držet, takže držím. Teď jsem použil dvojku. Jo, vej, ne, tak teď jsem použil jedničku, OK, takže tam vlastně musím držet do toho druhého baru, abych měl jedničku, do třetího baru, abych měl dvojku a teď musím teda použít jako na trojku, jo. A kdy je startovací level 58. Takže v úzovkách free max level, už tak řeknu, free max level do Dragonflightu. Předpokládám, že tady zůstaneme do 60. Tak, ještě teda tady musím je tady otestovat teda rank 3, teď jak si dělá rank 3. To musím teď takhle chvilku, ne, musím to držet, držíme, boom, jo. Když takhle půjde až do konce, tak to máme na maximum, no. Prostě čím víc držíte, tím víc je to silnější, no. Nevím, jestli to úplně využije na PvPčko. Tam asi záleží prostě, co tam bude dalšího zabilit. Já teď koukám, že hrozně ostatní brouky umírám, ale fakt hrozně. Ach bože, moje první smrt tady jenom proto, že jsem nabral víc brouků, než jsem asi chtěl. Můžete gladit evidentně i v duchovi, OK. První smrt v první zóně. Skvělá práce, Honzaj, fakt opravdu skvělá, jo, miluju to. Tak jdeme tam na ten beacon se podívat, jak tady vypadá. Jo, to je asi nějaký cutscene work in progress, jasný.
A to jsou nějaký draktyrové, to byly asi nějaký neúplně zdravý padající draktyrové. Aha. No, koukám, že jak tu není ta hudba, tak je to všechno takový tichý, no, ale co už, to už asi nějak vyřešíme teď, bohužel. A všude se bojuje veneně, to je asi, teď už je to obíknu. Jo, jenom prostě, aby nám to řeklo, co kde se děje a tak. Jo, takže teď jsem se naučil Firebread. A teď tady postupně budu získat nějaký základní Battle Gear, to tak vypadá. We think I'm a Draktyr, jo takhle, tady jsou nějaký Awakening Tarasek, co to sakra je. No. Ale nasadím se tady pár věcí. A už dokonce i helmu. A zatím nemám tu human formu, ne? Nebo jo? Jo, koukám, že má Awaken, což znamená masterku mají navíc. Teď je otázka, jestli ta masterka pro ně bude dobrá nebo ne. Practice casting sword, ok. Takže tady si mě, tady vás prostě budou obecně učit veškerý ability, který ten Draktyl má, což je rozhodně skvělý, si myslím. Že vám takhle ukážu opravdu každou abilitu, to myslím takhle bylo i v rámci možností do toho, do nekačka, jak uvidíme. Letíme nahoru, jo jasný. Jo takhle, tady prostě jenom letíme skrz ty ringy. Takže můžu takhle s tím Draktyrem lítat, výborně. Jo, stejně jako s tím, jako s Dragon Ridingem, tak tady prostě tak teda můžu lítat sami, ok. A doletěl jsem teda někam hodně. Diving is next, ok, takže jdeme dejme teď divovat. Což znamená, vuš. Aha, jo takhle. Co teda, rychlovka, hej. Hlavně když tady netuším, že byl tady ještě nahoře teda. To rozpoložení těch věcí mi přijde takový divný, ale nevadí. Třeba jsem jenom debílek a moc mi to nešlo. Train like we fight, jo, takže jdeme teda ještě, jdeme teda tady za nima a půjdeme teda dál. A můžu tady jenom tak nějak tady jako procvičovat to lítání, jak se mi zachce. Ještě bych ti udělal video z toho Dragon Ridingu jako takový, abyste to viděli. Ale tohle je cool, tyjo. Za to Draktyra je to možná ještě víc cool, než za ty mounty, tyjo, musím říct. Je mi přijde divný, že tady nevidím žádný ty, že tady nevidím žádný jako... ty vigory jako u toho klasického draka, ale nevím, jestli to má fungovat jako klasický drak, hele. Tam je nějaká rarmopka. Kde pak máme rarmopku, co je tady za rarmopku? A to je někde dole, ok, takže to je někde, kde jakoby zatím nemám úplně přístup, co se dá dělat. Ne, padám dolů. Mě spíš jakoby trápí, že není vidět žádný vigor, já nevím, jestli je to tak dobrý nebo ne. Nebo jestli to tak má fungovat. Já potom samozřejmě jako nevidím, jak moc můžu lítat stejně jako u toho mounta, že jo? To je ten problém takovej hlavní. Jo, teď se asi naučím i healovat. Asi, nebo nějaký healující spely, protože jdeme do Caldera of the Mender, což značí, že budeme asi healovat. Notarion would have alive without this mess. No, Notarion už tak trošku není, no. Tak, jdeme teda, letíme teda tamhle. No, měl jsem tam možná doletět místo toho, abych jakoby... neměl, teď, no měl na to teď ten cooldown, ale tak to se dá dělat. Hele, tady je nějaká ramouka. VTF, to jsem takhle lístka going down? Dobře. Může být asi, jestli dostali Demon Hunter, tak je to asi v pohodě. Dobrý effort. Velmi dobrý effort. Ten nový Demon Hunter se mi nelíbí. Jakoby tohle Demon Hunter ale ne tak edgy. To je myslím v pohodě, ne? Prostě představte, že tohle to je Naruto a Demon Hunter je Sasuke. To je myslím dobrý přirovnání, ne? Nebo jak je tady, jako přijde mi, že ještě ty animace nejsou úplně vyladěný, no, co si budeme povídat. Když se tady teda asi budu učit teda healovat. Opravdu. Jak koukám, že nějaký týpečci už se tady učí healovat. Look at all is wounded, yay, no tady je teda jich spousta jako zraněných, takže... jdeme tedy dovnitř.
A tam asi jo, koukám, že tady není ani udělaná pořádně minimapa. Co jsem tady dostal? Choking, ajajajajaj, tady jsou nějaký, ty tady jsou tady nějaký brouci, který jsou fakt velký špatný. To asi umřu co, když budu to. Když asi se tady budu dusit hodně. Tak já jsem šel dovnitř a oni mě tady zachránili. Výborně. Vlastně... Vlastně spískován, spíš udušen. Takže jdeme teda zabít tady věci a jdeme tady hlavně získat nějaký ty toxiglandy. Bych mohl zajít teda do toho, do Drakluského určitu, abych nějaký ty toxi věci získal. Protože jistě na tom všichni jako na tom Draktulu fungujou. Tak, dezintegruju. Takže spíš budu asi takhle jenom jeho jakoby mlátit těma drápama. To je asi takový nejefektivnější, než prostě kásit ten Living Flame. Ten Living Flame spíš bude teda asi jako pro mě teď momentálně heal, než cokoliv jinýho. A tady je skyně, OK, už to tady vidím, jasný. Oooo, tady je malej Tuskar, I'll need help. I am Tono and I was exploring, cause that what is I am good at. Tak jo, ty ježimaria, ty nový modely těch Tuskarů jsou tak skvělý. To je úžasný, hej. A on je tady ten Tono se mnou. To je hrozně roztomilý. Hele, tady je ten rare mob. Co tady byl? No, co jsem tady viděl pod tím. Já si aspoň, že to musím držet, jo. To držení toho mi přijde takový po chvilce nepraktický, ale třeba mi to jenom přijde, protože nejsem na to zvyklý, asi spíš. Jej, level up, level 59 a tady získám nový necklace. A to znamená, že tam mám nějaký ty, že tam mám ještě nějaký věci. Koukám, že mám tady reputace akrát z Buildwatcher karta a Huojin Pandaren, což nevím, jestli úplně dobrý nebo ne. Nebo jestli to tak má fungovat. Jakože pak jdu zachránit tu malou tuskařici tam nahoře. Jeho malou ségru. I don't feel so good, ne. My tummy hurts. Ona asi tady snědla něco. Ještě nějaká jakoby follow-up k tomu asi ne, co? Nebo to bude asi venku nějaký follow-up k tomu. Hrála Shadowlands je z toho na piču, Ježíši Maria. pěkně no. Teď děle, vyletím, teď se to jak vyletím nahoru, když mám teda tu. A teď tady se trošku můžu takhle rychle přemístit, škoda, že to je jedno za 5 minut, jo. Yes, Shaloshka? Oh, you found my little ones. Yeah, jo, našel jsem její little ones. Výborně. A její lid nezapomene navždy na to, co jsem tady pro ně udělal. A šli na tento ostrov, protože viděli velký beam of light, tedy nějaký obrovský, nějakou obrovskou záři, kterou asi, no nějaký obrovský sousvěta, kterou asi bude vysvětlené nějakým cinematikem nebo něčím takovým. A nevěděli, že toto je vlastně osídlený ostrov, ale v pohodě. Takže to tu dělají ty tuskaři. Tak, easy prey, tady získám ještě nějaké další věci. Jo, teď mi tady ukážu něco málo s healováním, takže se mám tady postarat o ty draky, co tady jsou. Okidoki, jdeme na to. Takže dostal jsem tady abilitu Emerald Blossom, což je teda základní healovací abilita a takhle jenom tam půjde. A vyhýlí takhle všechny na jednom místě, OK. Zajímavý. Jo, vej, to asi budu muset podržet, co? Vyzkoušíme. Já prostě to asi budu muset držet. Nebo ne? Ne, tak ne. Tak to prostě tam takhle někoho hodím a to vyhýlí všechny jakoby v tom daném rádiu. Jak můžete vidět. A samozřejmě to bude 30 sekund cooldown, takže předpokládám, že tam ještě potom bude nějaká další healující abilita nebo něco. No kromě toho asi máme tady akorát ještě ten Living Flame jako další healující abilitu teda.
Easy peasy, já mám teda ten Emerald Blossom a teď teda mám jít do toho, teď mám jít někam, jo, tam dál a mám tam teda najít nějaký přeživší a tak a nějaký itemy taky. Takže jdeme dovnitř. Tak, tady to dám, ne, jsem dal pozdě. Fug. A když mě takhle teda se dá, nabíde ten bar, tak zase nebudu moc nic, nevadí. Tak jdeme zpátky. Challenging content, dámy a pánové, opravdu. Se tady podívám, co tady teda čte. Maligos mají aspects, ok, jo, takže... Tady něco s Maligosem, co koukám, jo, a tady to mi prostě snižuje takovou toxicitu, kterou mám. Takže Maligos je můj aspekte. Draktyrové jsou ve stázi a má nějaká dlouhá stráž, kde jsem nad nima strážil, prostě pokračuje. A i když nerad to jako otravuje Maligose, tak se musí podělit s tím, že tady ta část je prostě, její integrita je narušena. Že se teda vidíme, protože tady byly ty brouci. A tady to teda hlídal nějaký Andesigos, takže Maligos o tomhle teda věděl. A to znamená, že moje lore video už není aktuální, do píči. Ale... Ach jo. No ale ještě díky bohu, že jsem tady nezačal s tím Deathwingem, tyjo, nebo nezačal. Jako já jsem s ním samozřejmě začal, ale spíš, že jsem ho ještě nezačal nějak plně dělat. Tak dobrý, tady jsem všechny se zachránil a pozbíral jsem nějaký ty ringy. A tady jdu nahoru. Jak samozřejmě ten suar, který jste viděli předtím, jak jsem lítal, tak to můžete použít jenom outside, ne jako vevnitř nikde. Předpokládám, že to asi taky nepůjde v dungeonech a tak. To je jenom tak nějak pro jistotu. Mám teda dál. Mám teda jim oznámit, že některý prostě byli ztraceni, bohužel. A teď co dělá ten hover? Jo takhle, a to můžu teda kasit jako zaběhu, jo, takhle s tím hoverem. Nebo asi s tím úplně ne. Nebo nějak dlouho to je. Jo tak to je jenom na 6 sekund, ok, tak to jsem promrhal, tak to potom vyzkouším, jak se s ním teda můžu hýbat, ale... S tím hourem můžete teda evidentně na 6 sekund kastit zaběhu. Takže to může být docela fajn, jak už tady někdo zmínil PvPčko, že to může docela využít. Je co já tam poletím. To lítání baví, to lítání je hrozně cool. VTF, co tu dělá Vration? Vidím Vrationa, hele. Tam lítat. Tak jo, jsem tady, dostanu, jo ale výborně, kolik to ještě, jo hele, ono je to celkem 7 částí mimochodem, a já jsem tady na třetí, dostanu tady Deep Breath, a půjdeme někam, dostanu se na Crater a půjdeme teda někam dál, půjdeme teda zachránit nějaký Ebon Scaly dolů. Vám, že tady má opravdu jako spoustu těch draktyrů, nebo spíš spoustu z nich. Kuro, Grimtoten the Grain Summon, ježi Marsu, já Grimtoten pro boha. Jsem myslel, že Grimtoten mají jsou úplně z obliga. Jo, ale oni asi Grimtoten narazí na primalisty a ti primalisti jako takový, tak ty asi budou s nima, to zakoukám. To se takový je fine on our hands, jo, protože ty traktory byly právě vycvičení proti tomu, aby bojovali proti těm primalistům. S tím, že primalisti, dámy a pánové, by měli být, řekněme, protodraci, kteří nesouhlasili s dračími aspekty, nesouhlasili s jejich směrem, nesouhlasili, že dračí aspekty by měly být prostě, by měly určovat směr jako veškerého žití a veškerých živých bytostí. A primalisti právě byli, řekněme, no jsou takový protodraci, kteří byli dřív s Galakrondem a kteří prostě zůstali s Galakrondy, nebo spíš právě jako to berou jakože tak, že Galakrond je bůh a Galakrond je všechno. Aspoň teda aspoň takový mám informace, zatím je dost možný, že se to ještě bude měnit trošku. Jo hele, tady Primalist. My memories are still clouded from stasis, but I'm certain we have encountered this Primalist before. Jo takhle, takže tady asi teď budou vysvětlovat, kdo jsou ty Primalisti, co je fajn. Takže tady bude nějaká lore chvilka vlastně, kdo jsou Primalisti, a to nám asi teda představí obecně i našeho hlavního nepřítele, tedy pro Dragonflight jako takovej. Tak, Primalist Intentions Discovered, takže... Join of Adagans Aspects, jo, takže prostě tady akorát víme, že Primalisti teda se chtějí prostě bojovat proti aspektům. Tak, Primalist Discovered.
The Elements Awakened, infuse me with the strength, I feel the Storm Eater from her prison. Jo, takže tady nějaký Storm Eater a tady je teda ten Kuro, který je venitě to tady nějak vede zatím. Embrace the gift of Storm Eater, together we will unleash my demon world. Jo, takže oni chtějí tady prostě unleashnout nějakou tu Storm Eater a úplně ji tady hrozně zajebat. Jo, tam jsou někde nahoře ty Ebon Scalové. Tak já tady všechno dám pryč. Koukám, že to dá tak akorát ten 60. level zhruba. A no, možná o trošku víc. A mám ji teda nahoře a tam je nějaký Ekrázatal. Jo, mám ji tam a mám dát nějaký signál, jo, tady u tohle debílka. Jaký signál, ale... Jaký signál mám dát? Jo, tenhle ten signál. Uf, jo, dobrý. Order is given, attack! Jo, tady to asi ještě je work in progress, že vlastně tady ty cutsceny prostě budou mít nějakou epickou hudbu a tak podobně. A tady jsou ty Ebon Scalové, kteří to teď byly uvězení a prostě jdou všechny úplně zabít, jasný. Tady máme různý druhý traktorů a vědenti, kteří byli doteď prostě neprobuzení a byli prostě tady a chillovali si. Byli tady skryti. Ale fajn to aspoň představí trošku toho nepřítele jako takovýho. To je potom divný. Já nevím, mně prostě přijde, že je zase divný, že prostě ty primalisti jako takový se tam najdou objevili jako out of nowhere. To je přijde takový hrozně weird trošku, ale to už asi, vzhledem k tomu, že se budu teď snažit opravdu jenom vytvářet nějaký nový lore, tak asi budeme moct jakoby čekat jenom tohleto a najednou nebudeme jako tušit, kde se vzali, tu se vzali, ale najednou se tady vzali, nebo se probudili, nebo redcony jenom proto, aby bylo něco. Level 60, dámy a pánové. Takže jdeme tady zpátky, asi musím tam zpátky, ale otevřel se mi Theater of Pain, to rád slyším, tyjo. Otevřeli se mi ty, dostal jsem novej ten blessing, ale otevřel se mi dokonce druhý action bar s tímhle tím vším, to je dobrý. Koukám, že ten debrit asi nefunguje tak, jak má, a já jsem se trošku stak. Že ten debrit je nějaký celý buglej. Tak všechny jsem to osvobodil, a co tady teď? Jo, nějaký Quartermastera. Jo, ten je tady jenom proto, aby nám opravil věci, kdyby náhodou. Pane, jsem právě tady dal jen samou rituál, jo, přesně tak, to přesně udělali. A teď je tady teda nějaká work in progress další scéna. Tyto kulisti mluví o nějaký volání bouře. Tady máme Ebisiana. A Vrationa předpokládám. A hrozba je větší, než si myslíte. My se bojíme těchto primalistů, kteří chtějí vypustit něco starodávného, něco strašného. Proč bychom vám měli věřit? Byste poslani Edwardem, což je Neltarion? Kde je Neltarion? Neltarion? Tvůj táta, debilku. Nic jim zde, jo, on jakoby vidí, jo, že Vrationa, já víte, jakože je tu spousta věcí, který neví. A je tohle Ebisian a tohle je Vrationa, takže černí draci jim se jim přišli vydat na pomoc. A všechno jim teda oznámí a všechno jim teda řeknou. Ale musí teď se spojit a proti stejnému nepříteli. Tohle je náš domov. A draktyrové toho ho budou bránit. Budou jakoby s ním bojovat, ale ne to nerozdávají rozkazy, draci. Budiš. Snažte se nám nedostat do cesty prostě, Vrationa. Vím něco málo o tom, jakoby to, že... Vím něco málo, Vrationa prostě, vím něco málo o tom, když... Nebo vím, jak případně jako se zbavit starých nějakých rádců a tak podobně. V tom případě, on samozřejmě mluví o svým tátovi, protože nechal nás poslat zabít svého otce Deathwinga, že jo. Tak tohle se tím alfáky, oni to většinou potom ještě dají jakoby dokupy víc. Preservation a Devastation, a teď si vedu teda specializaci, já chci rozhodně asi devastaci, protože já chci prostě být damage. No a jestli teda dostanu všechny tady možné ability, plus landslide, plus všechno.
Jasný, takže tady jsem dostal tady nějaký věci, tady jsem dostal dokonce interrupt, já se tady možná trošku ještě přeřídím, abych trošku to tady měl tak nějak rozumnějš. Ale to asi tak nějak teď je jedno. Já bych měl aspoň něco tady někde hodně. Dobrý, tak, jo, to bych tady měl, mám kalhoty. Frostone Wall, Lucas, takže prejdou do nějaký další Frostone Vaulty a pak se tam jdeme tady podívat. Fajně změní ty modely, strašně hezky na stavu vyzerou, to si nemyslím jakoby. No teď asi mám 3 minuty na ten Soar a nemůžu se hejbat, to prostě chce tady nějaký ten resetovač na ty, no tady ty infusory prostě na ten Soar, protože jinak tady prostě nemůžete pomalu nic dělat, mi přijde, nebo budete hrozně pomalý. Už mám tady i specializaci, což znamená, můžu si tady asi evidentně, ne, jasně si nemůžu vybrat talenty, takže tady se ti nebudete moci vybrat talenty evidentně, ale už si můžete vybrat specializaci, no jestli Preservation, což je Healer, nebo Devastation, což je Damage. Tady ty dvě specializace Draktyr celkově má. Tak běžím nahoru. Já tam chci prostě doběhnout, jenom proto abych doběhl, tak nějak nechci moc to zase hrotit. Jo, tady nějaký ten Krčan Vrat, to je tady nějaký boss obrovský. Já to mám jít nahoru. Tady nějaký Atrenoš, to je Atremis, akorát Atrenoš. Chápete? Haha. To je drak, který nosí Atreho. Atrenoš. To bylo tak špatný, ale jsem na to prdej, tyjo. Ach jo. Vítejte na mém streamu, na streamu špatných vtipů. Tak, defend the wall, jasný, the Bryce inside, teď mám tady teda jako chillovat a defendit, OK. Tamhle ten Grog, takže já mám tady buď asi healovat, anebo je prostě damageovat a dělat věci asi, I guess. Takže upřímně nevím, před čím je mám defendit, jo tady, hele, už to vidím, jasný. Takže letím. Já doufám, že když vidí, že je to DPS, takže jako mi nebudu muset healovat, to by se mi fakt nechtělo. Ale uvidíme. Tady zabiju tady ty malé pičuse. Let the storm be unleashed. Jo dobře, tak on tady prostě pořád řve let the storm be unleashed, OK. Je to dosledně stavu, tak jestli se na to jako soustředili teď, na ty jako je to rozhodně jako i ty prostě. Ono všechno tím na alfu vypadá prostě dobře, no, to je pravda. Mám tady jako nějaký healovat, nebo. Jo, ale když jej budu taky healovat, tak se to taky počítá, výborně. Kdybyste náhodou byli ten healer. Jdeme tady zatím Krankenwagenem nahoru, já mu asi neřeknu jinak než Krankenwagen, což je německý sanitka. Work in progress, další, nějaká kacína. Ne, dobrý, to je úplně nějaký cinematik, úplně mimo. Je walk again moving, ale tady se něco hodně podělalo, zatím tady nevíme co. Run! Stan se nebo to overlil vás, we must evacuate, prostě run! Jo, takže tady se něco hrozně podělalo, co koukám. Pitiful was on Notarion, your master is dead and you've been abandoned. Jo, takhle, teď jim tady odhalí, že vlastně Notarion už je celou dobu dead. Nebo tedy pro nás Deadwing. A tady je vrat, jo, the Earthwarder dead, then we stand alone, no jo, no. The pain. Jaj, dobrý, tak jsem ho vyhiloval. Ewok on his feet, jasný, a teď fajn Abyssian, teď mám někde tady najít Abyssiana. Někde dole. Jo, tamhle Abyssian, se tady jenom vyhnu tě tím věcem. Abyssian tady bojuje, co se dá. Wow, is that all the name is? Jo, protože vlastně toto jsou dva jediný uncrapted černí draci, no, velký špatný. Takže oni jsou jako Abyssian Vrtěn, jsou zbývající dva, no. A jdu ho vyléčit. Jdeme na teda tohle. Dobrý, that should be enough. Jaj, ale ty nejsem zvyklý na to mačkání těch.
Ale už se to moc jako k tomu engineu moc nehodí, tyjo, k tomu vovku, ale... Hele, to je podle mě tady jenom kýlí jakoby k tomu těm traktorům, jakože že máš asi jako známku, že prostě, že můžeš vyhlovat a něco ti to dá. Organize the evacuation, jo, takže ten tady ten Razage, který tady prostě udělal hromadný storm a to bych asi potom viděl nějakou velkou tu. Jo, mám teda kompletní set jako Battle Gear. Takže, no, dobře, tady mi to dává akorát hromadu těch Lua Errorů a tak podobně. A tím tady nevím, jak to vypadá k tomu, že nemám human formu, co se dá dělat. Takže jdeme, evakuujeme se. Co se dá? Hele, no z dormu! Come over, I would like to speak to you, jo, jasný, takže... Se tady objevil Nozdormu, který nám řekl, že hej, musí s náma nutně mluvit. I refuse the, jo, a tady prostě akorát je, řekněme, ty traktory tady momentálně řeší, že se nebudou klanit dalšímu aspektovi. Protože oni samozřejmě jsou pod tím, jsou pod Notarion, nebo se to aspoň... A Razage, ale Nozdormu, I am not pleased that all Notar aspect have met a bitter end, not yet. Jo, takže on bude chtít teda... Zabít Nozdorma, evidentně. No to je prostě takový ten konflikt mezi těma primalistama a aspektama, který jsem tady už jakoby o něm říkal, no. Takže uvolnění Razageta je velká hrozba pro tento svět. A jako naše, řekněme, uvolnění tady značí velkou změny. Takže království za to musí být varovány a dál jsem to nestěl přečíst, protože je to zatím sakra rychlý. Takže salut. I don't know what But the healings we are still volny, takže oni tady zůstanou, řekněme. A teda půjdu já zatím teda jako asi dál, protože tady ty healings budou tady se starat o zbytek těch draktyrů. A tady Ebon Scales, co teda má Ebon Scales teda. Bylo naším posláním být ti nejlepší z Dragonkindu. Zpřísahali jsme našimi životy bojovat po boku Neltariona. Naše životy! A co byla naše přísaha to? Co byla brána naše přísaha aspektům? Nic. Prostě nás jenom zavřeli. Jako rozbité hračky. A nejsme, ale my nejsme rozbití. Haha! Teď to nám řeklo Nozdormu. Jo, teď tady ten cápeček půjde jakoby do Aliance a já teda půjdu na Hordu. Evidentně. Takže tady se to posledně rozdílí právě proto už si tam řekněme vybírat mezi Aliancí a Hordou jako rovnou na začátku. Že to není jako pandarní, že byste si tady vybrali tu frakci, no. Final orders, yay. Oh, thank you for playing the Forbidden Reach, pěkně. Empowered by the magic of our heroes, take to the sky, fly with the storm into... Jo, takže řekněme, že jsme teď posíleni magií Nozdorma a naši hrdinové jdou do boju do Orgrimmaru k varovat Aliance Hordu, nebo Hordu a tak. Prostě budeme varovat Aliance nebo Hordu, no. A zatím teda tam nemáme žádný ty věci. Jo, a teď jsem teda tady. A tady se teda musím setkat s autoritami. V Orgrimmaru. Warmer welcome than I feared, aha. Takže jdeme explorat Orgrimmar, tady nám teda představí teda Orgrimmar. Hele, tady nějaká kacína. Stand down, warriors of the Horde, jo, tady to je Myla High Mountain, což je za High Mountainy. Za High Mountain ty Taureny. Jop, a řekněme, že ona ta Myla tady k tomu jde, protože kvůli tomu Ebon Horde, pro Ebon Horde byl hodně spjatý s High Mountain Taurenema, vis! Lore, High Mountain, celý zóny a tak podobně, když tak má na to video o Legionu jako celkově. Takže doporučuji se podívat. Abyste viděli, kdo je Spirit Walker Ebon Horde. Samozřejmě oni to tady draktory vidí jako hrozbu, ale oni nás tady řekněme jdou províst, nebo minimálně aspoň já se mám tady províst. Aha, a prej je pro nás Orgrimmar obecně otevřený, takže let's go. Jo, a tady už mi to teda řekne I believe you can fly a můžu se teda naučit riding veškerý a tak, takže zatím teda nemáme kacíny. Ale podle mě celá jakoby ta questlinka tím vypadá skvěle. Já se tady ještě zkusím toto projít, jestli náhodou tady ještě nebude něco dalšího. Show walk like a normal person. Do a barrel roll. Pěkně no. Jak tady ke mně mluví prostě jako do a barrel roll a tak podobně. Můžu tady lítat mimochodem?
Ne, you can do that right now, takže tady nemůžu lítat jako ten traktor, no nevadí. Tak co tady máme dál, mě spíš zajímavé, když získám tu svoji jako human formu, jestli teda vůbec. Tak tady máme banku. For the horde, for the horde. To je dobrý, ale for the horde prostě. Prostě for the horde není for the horde. Skvělý, tyjo, to se mi líbí. Tak tady nám tady budou mezi tím nadávat ty guardi a tak podobně, to je skvělý. Can I have some of your scale for crafting purposes of course, jo takhle. Dragons don't belong here, samozřejmě. Camouflage, to si ze mě dělá srandu ta Rogunat tady, ne? Jako sneaking camouflage. Já to vyfotím a tremu. Prostě camouflage, dámy a pánové. Pěkně no. Nech bože, proč to na camouflage ze všech věcí? No, uvidíme. How was the food? No, nemáme úplně food, takže Abyssian. Aspect Imitation, aha. Jo, takže speak with Abyssian a listen to Ebonhorn. Jo, tady by měla nějaká kacina, kterou zatím nemáme. There is more beyond the Forbidden Reach. OK, takže nás to zatím ale do toho Forbidden Reach asi nedá. Jo, ale tady si teda osvojím ten visage, což znamená, že budu mít vlastně už tu human formu. Ask about choosing a visage. Learn about visage form, I will guide you as best as I can. Jasný, to vlastně jako drak si budu moc vybrat nějakou řekněme, svou podobu. Takže, visage is expression of you wish to be seen. I choose my visage because wish to live quietly among the Hamilton Tauren, OK. Takže já si tam tu visage formu, a to mi dá takovou tu humanoid formu, kterou jsem měl vlastně předtím, že jo, jo. Jasný, a tady si můžete dát chosen identity, že vlastně si tu identitu můžete takhle zvolit a případně si takhle můžete switchnout prostě mezi tím drakem a svojí nějakou formou. Koukám, že já jsem si moc jako nevybíral, tady vypadám jak nějaký Rastafarian, co si budem povídat. Ale, well, it is what it is. Aspoň můžu vybrat ty, ne, aspoň už si můžu vzít toho mounta, ne? Ne, stále ne. Až teď budu moc, OK, takže to mám Achievement Progress, a to je kompletní Traktor Awaken. Jenom jsem tam zatím neměl ty kacíny většinu, ale mám takhle svůj tabard, mám takhle svůj gear nějaký, který aspoň nějak vypadá takhle zeleně. A jo, teď jsem tady ještě superior, výborně. Jsem si tam dal jenom ten ring. No a to vypadá, že je takhle všechno, co se týče tedy vlastně ty základní questlinky, samozřejmě jo, teď už teda můžu lítat a všechno, když vlastně až teď co uděláte tu visage quest tady s těmi, abyste mohli mít tu human formu, tak až teď si můžete navlíknout na své mounty, samozřejmě pokud se je naučíte. No jak víte, wait, já už tady můžu, ne, tady nemůžete mít tady ty draky z Dragon Isles, protože ty jsou samozřejmě špatný, nemůžu tady samozřejmě asi, nebo můžu tady sourovat. Ale já tady můžu dělat soar, takže já tady můžu jako lítat takhle normálně bez toho draka. To je ale hrozně cool, to otevírá hrozně moc možností, třeba i nějakých závodů a tak podobně jako různě po Azerotu nebo tak. Jestli to má teda takhle fungovat. Ale tak tady aspoň vidíte Draktyra. Jo, základní questlinku a já myslím, že ta základní questlinka je docela good, prostě předvede jako všechno co týče Draktyra. A myslím, že to lidem celkově bude líbit, takže tam ještě budou ty věci doplněné, takže rozhodně skvělá věc, aspoň teda za mě. Tady mám svýho Draktyra tady. Tady se ještě teď právě zmínil.